se Monika, je mi 18 let. Ráda vařím, mám ráda psy. A chtěla se tě zeptat, jestli máš nějakého psa. Já nemám psa. Má jenom křičky a Fredku. A tu každý den je. A co ráda děláš ještě tak, mimo toho? Ráda poslouchám hudbu. Jakou? Máme třeba techno nebo takový. Jo? Chodíš na diskotéky? Ano. Výborně. Jmenuji se Verka, je mi 18 let. Učím se na kuchařku. Ráda hlavu, mám ráda vodu, čtu, vařím. Jsi nervózní? Ano. Ahoj, já jsem Monika. Věř tím hrozně Boha, jsem úplně načatá. Cože, jsi načatá? A chtěla jsem tě zeptat, jestli nějaký věří Boha. Cože? Jestli taky věří Boha. Boha? To asi ne. Manitu. Tak možná v toho svýho. Stačí tě? Ano. No, Monika. Stačí, je to stačí, všechno. Děkuju, Moniko, děkuju. Pojď ještě kousek, pojď. Lenka. Lenka to je. Dál, co ráda děláš? Ráda vařím a peru. Peru? Ty ráda pereš? No. Vážně jako do pračky nebo na valše? Pračce. Jako koukáš, jak se to tam točí? No. To je hezký, takhle se opřít. Prádlo se tam klokotá, že? Takhle to myslíš? No. Zajímavý koníček. Co s ním děláš, když se vypere? Kočku mám doma. Kočku má doma. Kočku! Vladě překopil. A jaký se ti líbí kluci třeba? Mourovatý. Všem do taha. Hele. Do něho. Pořádně. Snažte se. Divákovi, který necítí vůni Mirko. Právě těchto, jak bych to řekl, klobás, toho, to je škoda, protože to je hrozná krásná vůně. Tak že to voní krásně? No to, ty necítíš, jak to voní? Ne, mám rýmu. Ty máš rýmu? No tak aspoň sněz, že to je hrozně moc dobrý tohle. Mirko. Ty nemáš ráda ty butíky. No tak aspoň si kousnu. Nemůžu. To si tě nemůžu. No podívej se, ona to nejí. Takhle by radši umřela hlady. Takhle by radši umřela hlady, no podívej se. Tenhle se to nahání zase na druhou stranu. Co? No jo. Dobrý, veď? Předemno. Neříkej mi, že se nezakousneš. Pozbuďte děvčata nějakým způsobem. Oni se ale hrozně snažej. To je velmi těžký, ale s tím jabkem to měli holky, ale těžší teda. To bylo těžší. No, zkus to pořádně, chyť to do srdce. Hele, máš to ucha teďka. Mirko, a ty to pozoruješ, pořádně.